Seiji, what are we doing in defense? Running at them, running at them. Vyčistíme balón, kluci! Dobře. Hraj. Kluci, obrana, už se soustředí, Maxi, couvej! Pokopni si to, hraj sám, pokopni si to, hraj sám. Dotkni se toho nohou a hraj sám. A hraj sám. A pojď! Chceme hrát, kluci! Peťo, pojď se zapojit trošku. Zatlačíme, kluci! Seiji, push Seiji.